jo, kdyby tak mohlo být nějaké povolání, které by mě bavilo. Už ani nevím, co malovat. Už všechno mám vymyšlené a už ani nemám papíry. A navíc ty velký jsou dost obtížné. Mohla bych dělat policajta. Jo, ta by šla. No, tak jo. Nejdřív se všechno uklidím. Tak. A teď se na to vrhnu. Růženka šla do svého auta. Co to jako je? A jela z parkoviště ven. Cestou jí čekaly strašné překážky. Musela přejet přes prádlo. Musela přejet přes nebe. Tam se ale zastavila. Viděla elektroniku. Která ji nutila, aby si něco zahrála. Potom si zpátky nastoupila a zase jela. Až dojela ke svém cíli, k policajtům. Jo, už jsem tady, tak zaparkuju. Tak, hallo, já jsem tady. Jo, klidně, je to jedno. Někdy je prostě problém to udělat. Tak jo. Au, to mě bolelo. Ale vážně mě to bolelo. Tomáš za to nemůže být takový malý dítě a nemůže být hned policajt. Já ve skutečnosti na té divné kameře je vidět, že má modré oči, ale jsou skutečně fialové, takže ježiš, já vůbec nevím, proč to tady říkám a proč je tady kamera, no tak já to vypnu. To mě bolelo. Takhle pojďte. Jsem zase zpátky. A chci si vzít svoje autíčko. No jak jo, libo. Děkuju. Díky za ně, nepraví policajti. A jedem, jo. Můžu si udělat svoje vlastní au. Ježiš, pojďte. Tak, už jedu. No, ježiš, dobrý. Sakra, pas. Tak, a je to. No tak já jdu do pokoje. Och jo.